Nemoci srdce a cév představují nejzávažnější zdravotní problém současného vyspělého světa. Mají na svědomí víc než 50% všech úmrtí a jsou tedy nejčastější příčinou smrti. Přitom, kdybychom dodržovali jednoduché zásady zdravého a rozumného životního stylu, mohli bychom její výskyt snížit až o 80%. To je mnohonásobně více, než čeho jsme schopni dosáhnout jakoukoliv léčbou, ať už farmakologickou nebo chirurgickou. Jaké jsou tedy ty hlavní zásady? Za prvé, nekouřit. Kouření je jednoznačně nejškodlivější zlozvyk moderního světa. Za druhé, pravidelně se hýbat. Stačí rychlejší chůze, pomalejší běh, plavání, jízda na kole, optimálně tak 3x až 4x týdně po dobu 45 až 60 minut. Dalším problémem je stravování. Bohužel česká kuchyně není nejzdravější. Měli bychom snížit podíl živočišných tuků, omezit příjem uzenin, vepřového masa, zejména prorostlého, ale i červených mas. Nevhodné jsou i smažené pokrmy a jídla připravovaná na přepáleném tuku, jako jsou například tolik oblíbené hranolky. Do jídelníčku bychom naopak měli zařadit více ovoce, zeleniny, luštěnin, bílých mas, jako jsou ryby, drůbež, vhodná je i zvěřina. Nezdravý životní styl často vede k obezitě a ta je sama o sobě rizikovým faktorem. Na závěr bych chtěl zmínit ještě dvě choroby a těmi jsou cukrovka a vysoký krevní tlak. Ty jsou velmi zrádné tím, že nebolí a zejména z počátku nemusí působit žádné větší obtíže. Proto je jejich léčba mnohými pacienty podceňována. Přitom významným způsobem urychlují rozvoj nemocí srdce a cév, a proto bychom jejich léčbě měli věnovat maximální pozornost. Takže prevence je zdaleka nejúčinnějším prostředkem ke snížení výskytu chorob srdce a cév, a tedy nejlepší cestou prodloužení života.